Tak, nahrávání mám zapnuté. Dobrý večer vám přeji, příznivci Skyway společnosti a vůbec Skyway nadúrovňové dopravy. Já bych vám na úvod pustil jedno z nejnovějších videí, které, jak vidíte tady nahoře z vašeho pohledu vpravo, tak je spojené se s naší společností Skyway Capital. A je to o tom, že sice tam jsou ruské popisky nebo ruská azbuka, ale věřím, že obrázky právě v tomto videu mluví za své. Takže teď vám přeju ten příjemný pohled, aby to byl opravdu, řeknu, příjemný pohled, ale i to uvědomění toho, co nás kolem dokola ovlivňuje a co i my teď ve velmi blízké budoucnosti můžeme naší dopravou ovlivnit. Je to i prostřednictvím nás. Takže pouštím video a zatím se po videu se samozřejmě přihlásím. Tak, vidím, že to video bylo opravdu na menší seriál nebo na menší etapy. Zřejmě ovlivněno buď Wi-Fi systémem nebo nějakým příjmem. Já jsem to předešlé video, jste viděli, že bylo úplně v pohodě, že šlo. Takže teď uvidíme, jak se nám buď na konci ještě třeba, že bych ho pustil ještě jednou, že by se načetlo ještě za tu celou dobu, které, jak tady bylo, no, uvidíme. Takže přejdeme k prezentaci. Já jsem si tady změnil už úvodní stránku na představení té naší základní prezentace, to, co je o společnosti Skyway a co je vlastně ta naše nadúrovňová doprava, neboli strunová kolejnicová doprava, kterou já vám tady během té prezentace nebo webináře ukážu. Samozřejmě vítám i z archivu nebo ze záznamu
všechny účastníky, kteří se připojí k tomuto webináři a budou chtít něco ve svém životě udělat ve změnu, tak tady je jedna z možností, jedna z příležitostí, která přichází tak jednou za 100 let. A já v to věřím. To, že ta šance je, abyste viděli hned na začátku, vlastně o čem bude tak nějak řeč, tak je to tato doprava. Je to nadúrovňová doprava, která se může umístit v jakémkoliv reliefu krajiny a která nám řeší globální dopravu nové generace. A dá se říct i komplexně. Není to s nadsázkou, ale je to s fakty a s realitou, protože to, co já vám teď tady na webináři mohu ukázat, tak to jsou jenom fakta a realita. Abych i já se představil, mé jméno je Ruda Weigl. Byl jsem 25 let zaměstnancem Škoda Mladá Boleslav. A vlastně tato společnost Skyway Capital mě umožnila to, že jsem našel v sobě nějaký jiný impuls toho, že po 25 letech bych mohl zakusit nějakou jinou technologii, která teď právě v tuto chvíli projíždí celým světem. Tady vidíte, kdy vlastně já jsem ukončil v červenci 2016 mé působení ve závodu Škoda. A kdy mě prvně potkala technologie, tak to byl květen 2016. Takže vidíte, že ten rozdíl dvou měsíců pro mě v životě hrál velkou roli. Ano, bylo tady zde velké rozhodnutí v červenci 2016, ale tohoto rozhodnutí nelituji. Protože to, co jsme prošli za 3,5, skoro za 4 roky, tak musím říct, že to neujde ani Škoda Mladá Boleslav nebo jakákoliv automobilka, která vyrábí ty automobily. A to, co vlastně mě oslovilo na tom začátku v tom květnu 2016, tak to byl tento plán, který já jsem viděl na stole před sebou a můj kolega mě vlastně ukazoval, co je to za společnost, jaké má ambice, jaký má potenciál a jaké má kroky. A mě tento obrázek mě upoutal. Z jakého důvodu? Z důvodu toho obrázku, který vy máte vzadu. Tato termínová osa, kterou tady já vám teď ukazuju, tak je 48 měsíců, což je 5 let. A to je doba a výroba a vývoj celého vozu. To znamená za 5 let od nákresu, modelu a různých zařízení, které se musí vlastně tady na začátku vytvořit, tak až do úplně té nejposlednější chvíle, kdy to vozidlo spadne přímo na objednávku pro zákazníka z linky, tak je 5 let. A já vám tady vlastně teď budu demonstrovat to, co Skyway společnost, jakoby obchodní značka, ušla za 4 roky. A tady jsme tak nějak na tom začátku. Je tady začátek. První etapa, to je ten obrázek předešlý, kde tam bylo 1 až 15. To znamená první etapa, začátek takzvaného lidového investování. Nebo sdílená ekonomika. Je jedno, jak to budeme nazývat. A vlastně začala a na báze toho, že pan Junický přes svoji společnost otevřel to takzvané lidové investování, veřejnou nabídku.
veřejnou nabídku uzavřených emitovaných podílů, které jsou zálohou na budoucí akcie. A tady už vidíte, kolik etap my už jsme vlastně ušli. Já jsem se připojil v 6. etapě, byl to v podstatě květen, no i 6. měsíc, tak já si říkám, že se prostě ty reakce a řetězové reakce sešly společně. A jsme teď nyní ve 13. fázi. No, tady byl nějaký pracovní plán. Tady už vidíte i tady na obrázku vlastně, že v Dubaji, kde probíhaly různé výstavy a veletrhy, tak naše stroje už byly v podstatě v této 11. a 12. etapě, tak byly prezentovány, byly demonstrovány. No a tady ta poslední obrážka je, že stále pokračuje výstavba inovativního centra ve Spojených arabských emirátech. Tak tady, kdy se začalo v té první etapě, tak ano, dávám vám za pravdu, tady bylo to největší riziko. Tady byly ty spekulace, tady byly ty iluze. Já v té 6. etapě, kdy já jsem se připojil, tak ano, já jsem se připojoval na myšlenku, na výtisk z webové stránky, která ležela přede mnou na stole. Na stole přede mnou ležela ta šance, ta příležitost. No a co já jsem v té první chvíli tak nějak si uvědomoval, nebo jsem se snažil tak nějak uchopit, pochopit, kdo je vlastně duší celé té technologie, kdo je autorem, kdo je vývojářem, konstruktérem a inženýrem celého toho systému, tak je to Anatolij Eduardovič Junický, ruský vědec, vynálezce, vizionář. 40 let vizionář to, že po 40 letech uvede prostřednictvím nás, malých investorů, tuto dopravu na světlo světa. V podstatě na, tak říkajíc, jak říkají filmové hvězdy, na filmové pekna. Filmové plátna, takhle. No a já jsem v podstatě, jsem se seznamoval, kdo je to za člověka, co je to za člověka, co je za ním. A to, když mi kolega řekl, že je to 150 vynálezů a patentů, 20 knižních monografií, vědeckých prací, několik patentů, vynálezů a tak dále, ocenění, tak jsem si říkal, že tento člověk asi ví, co dělá. No a i on sám, a tady ho opět vidíte, že stojí před vizualizací tak, jak bude vypadat výstavba našeho ekotechnoparku a vlastně vzniklého plánu, který také musel vzniknout nějakou grafickou anomálií, tak, aby bylo vidět, že tento park se bude stavět. A vlastně jenom z toho mýho příběhu já jsem toto v květnu vůbec před sebou neviděl. Jak říkám, já jsem měl před sebou výtisk z webové stránky, pár listů, nějaké investiční možnosti, příležitosti a to bylo vše. A vlastně tato brožura, kde je úplně nádherně vidět tento ekotechnopark, tak tato brožura mě přišla do ruky až v září 2016. A tady v této brožuře je napsáno kompletně všechno. To byl ten začátek, ale já jsem v podstatě tuto profesionální brožuru, která byla zpracovaná společností a určitě i hlavním konstruktérem, tak já jsem tuto vizualizaci před sebou neměl. Takže tady se říká, park bude stát 300 milionů dolarů a máme etapy rozfázované do 15 etap. A tady pan Junický stojí na zelené louce.
Tento ekotechnopark je na bývalém tankodromu v městečku Marina Gorka, 60 kilometrů od Minsku v Bělorusku. No a posléze nebo po několika měsících já se teprve tak nějak seznamuji s tím, jaké asi pak to patenty a ceny pan Junický dostával. Takže to jsou všechny ty věci a anomálie, které mě přesvědčily na to, že jsem s touto společností začal spolupracovat. No a máme zde další knihu, která zde je stvárněná a je, tuším, že snad má asi, teď ji nemám tady vedle sebe, asi má 300 stránek, je velmi krásně ilustrovaná a já, když ji dám dětem do ruky, tak úplně valí očima. Co to tam je za obrázky? No, protože je to další kniha, monografie, vědecká v podstatě, která říká o bezraketové industrializaci vesmírného prostoru. Tady jsme si i nechali podepsat tuto knihu od pana Junického, jinak tato kniha byla uzavřena těsně, nebo měsíc před Ekofestem, který probíhal 17.8. letošního roku, kde bylo na Ekofestu asi necelých 6 tisíc lidí, 6 tisíc investorů, kteří se přijeli podívat na to, co pan Junický má za sebou. Toto je jedna stránka z takzvaného white paperu. Je to bílá kniha v překladu. Ještě v dalším překladu je to podnikatelský plán nebo podnikatelský záměr. Ovšem, ten plán říká o další budoucnosti spojené s výrobním závodem Skyway, nebo s přesněji řečeno je to Global Transport Investment. To je mateřská společnost. Skyway Capital je obchodní společnost. A velmi, ale velmi jasně je na této stránce i úplně jasně napsáno, co je Skyway jako za tu inovativní revoluční technologii. Já bych vám, aby to bylo vidět, nebo aby se to, jestli to je pro vás v pořádku, dá se i tato stránka vám nějak vytisknout. Nebo si udělat fotografii přes mobilní telefon. Ale já bych citoval, Skyway vytváří nový dopravní infrastrukturní systém podporující ekologickou šetrnou dopravní infrastrukturu. A naše technologie kombinuje inovativní vývoj v oblasti dopravy, stavebnictví, zemědělství a biotechnologie. Naše Skyway vozy se pohybují nad zemí na speciálně vysuté kolejnicové dráze. To je právě toto zařízení, tento systém. A ta optimalizuje i aerodynamiku a zvyšuje rychlost aerodynamiku, k té se vrátím i později, a samozřejmě i k těm dalším věcem, já se vyjádřím. To, co vlastně ta inovativní technologie stvárňuje, vlastně propojuje dohromady. Takže to je ten kolejnicový systém. Úplně jasné vysvětlení toho, co je naše nadúrovňová doprava. A co bylo tím vektorem nebo záměrem Anatolie Junického vůbec v prvotní myšlence, no tak bylo to, že on chtěl snížit kapitálové náklady při výstavbě tohoto traťového systému. Za druhé, snížení provozních nákladů.
A za třetí, zvyšování a zvýšení bezpečnosti a bezpečnosti při dopravě a zároveň i zvýšení bezpečnosti při šetrnosti životního prostředí. To jsou mé vlastně zápisky v tom, nebo informace, kdy já jsem začal zjišťovat, posléze, kdy já jsem se připojil, tak jsem začal zjišťovat, co je to vlastně za dopravu. A je tady jedna z nejúžasnějších, ale hlavně také z nejzávažnějších citací pana Junického v tomto textu, kdy on říká, že jeho systém vylučuje 100% pravděpodobnost vykolejení vozidel z konstrukce kolejových systémů. A to vám i ukážu na dalším obrázku. To znamená, pan Junický jako hlavní inženýr zřejmě ví, co píše, zřejmě ví, co konstruuje. A v poslední řadě je to právě o té bezpečnosti, o naší bezpečnosti. Já na tento obrázek, ano, mám zde záměrně, protože tato událost byla ovlivněna jednoho z mých investorů, který se právě o této dopravní situaci zmiňoval, která nastala 21.9., takže je to velmi čerstvá situace, která nastala. Ale my toto neřešíme. My toto nemusíme vynakládat v těch počátečních testech, které mají všechny automobilky. My tímto systémem, těmito kontroly, testy, zkouškami nemusíme procházet. Protože my to 100% vyloučení nehodovosti nebo vykolejení nebo jakýhokoliv nárazu vylučujeme. A hlavní inženýr, generální konstruktér, pan Junický, ví, co píše a ví, co konstruuje. Proto tady mám ty smajlíky a proto je to i to uvědomění toho, tak vždyť jakoukoliv dopravou, ať už do jakékoliv autodopravy nebo železniční dopravy nebo letecké dopravy nasedneme, tak víme, že má určité procento nehodovosti, úrazovosti, rizikovosti. Tady máte černé na bílém, že naše doprava to 100% vylučuje. Takže i o tomto, to je ta realita. Já se zmiňuji pouze o realitě. Já nic jiného tady před vámi neukazuju. Ale toto právě ovlivnilo jednoho z mých investorů. Velmi krátká demonstrace. To, co je tím pohonem našeho systému, je takzvané motorkolo, které je vedle ocelového kola, které se pohybuje na těch ocelových kolejnicích. Ocelové kolejnice mají v sobě ocelové pruty nebo struny, které se předepnou v určitých metrech, kilometrech, předepnou se jako struna na kytaře a v tomto stavu předpjatém se vyplní speciálním výplní. A vlastně takto tato doprava, tento systém unese obrovské tuny materiálu a i těch našich osobních vozů, které, jak vidíte, tady jsou i na těchto ocelových kolejnicích stvárnění. A co je tím pohybem, čím vlastně se ty naše litiové baterie nabíjejí, tak je to přes solární panely a větrné turbíny. Tady máme, řekněme, nejzákladnější tři traťové systémy, polopružný, plně estakádový a polopružný systém a plus tři další traťové systémy. To je právě to, co nám pan Anatolij Junický (kým)
pardon, ukázal právě na Ecofestu 17.8. letošního roku v našem ekotechnoparku. Říkám v našem, protože ano, plynoucí investice, které jdou do této výstavby, tak jsou to naše půjčky, které my dáváme do této inovativní technologie. A z mého technického umu nebo z mých technických věcí, které já znám právě z té techniky, které já jsem nabyl, ty vědomosti ze Škoda Mladá Boleslav, tak tady právě je ten bezpečnostní systém, který 100% vylučuje pravděpodobnost vykolejení našich vozidel z toho kolejnicového systému. No a tady to obrovské tlusté motorové kolo, které je vedle toho ocelového kola, které se pohybuje na těch strunových kolejnicích. Teď bych tady zareagoval, mám tady mého kolegu Mirka Kuchválka, který se připojil právě teď se zpožděním, psal mi SMSku, že je ve vlaku, že vlak má zpoždění a to jsou právě ty situace, které my v té naší dopravě inovativní, novodobé, 21. století, jestli my nebudeme muset řešit. Jsme nadúrovňová doprava a jak říkám, můžeme mít umístění v jakémkoliv reliefu krajiny a v jakékoliv oblasti. Tak to je tak asi jenom teda takové odskočení. Vytváříme nejbezpečnější dopravu 21. století. Budeme dosahovat nejvyšší dovolenou rychlost, kterou na této pevné estakádě vůbec můžeme si dovolit. Jsme nejšetrnějším dopravou pro životní prostředí. Máme nejnižší náklady, kapitálové náklady a výstavbové náklady vůbec. A komfort. Můj kolega, který se zaobírá nebo měl tu příležitost se ve své životní kariéře setkat se sportovními vozy a s luxusními vozy, jako je Lamborghini, Bentley, Ferrari, Aston Martin, tak ten komfort v těch našich unibusech, unibajcích je stejně srovnatelný jako s těmito nejluxusnějšími vozidly. Ano, ale to, co já jsem vám tady jmenoval, tak tyto dopravní systémy mají tu historii. Oni vstupovali do volného prostoru. Oni mohli s tou svojí revolučností a dá se říct, jak se říkalo, že je století páry, to znamená železnice, tak oni do této doby, historické doby, mohli vstupovat velmi, ale velmi volně. A pokud my si a další lidé uvědomíme, co naše doprava, nadúrovňová doprava, nebeské cesty stvárňují pro nás, pro všechny i pro tu přírodu, tak věřím tomu, že nás bude v tomto odvětví bude nás více a více. A dá se říct, těmi etapami to nebude končit, ale bude to začínat s dalšími cílovými a adresními projekty. Tady prosím se podívejte na tuto hlavní webovou stránku. Tato stránka uvádí ty nejsprávnější informace o naší technologii. Za žádné jiné informace nejsme zodpovědní. Na žádné jiné stránce Wikipedie nebo na žádné jiné stránce online investor nebo na nějakém jiném YouTube kanálu, které mluví o Skyway
technologii. Zde máte ty nejpřesnější informace, které se můžete dozvědět. A máte tam všechno, cokoliv. Patenty, vynálezy, rizika, kdo nás podporuje, média a další informace. A jedna zajímavost. Dozvěděl jsem se, že tento film Ostrov je velmi, ale velmi už historický. Ale zde se asi zřejmě nechal scénárista nebo dramaturg něčím unést. Čím pak asi? No, nechme to na něm. Ale podívejte se na tento film. Je úžasný, je vědecko-fantastický, v angličtině je to science fiction. Ale Jules Verne taky kreslil. A co v dnešní době máme ve vzduchu, ve vodě? Všechny ty kreslené obrázky, které Jules Verne uvedl a stvárnil je, uvedl je do chodu. A tady máme jenom další impuls k tomu, že něco, ejhle, něco bude v budoucnu fungovat. Tady, jak jsem řekl, naše stroje se pohybují na dobíjení větrné turbíny a solární panely. A toto je už skutečnost. To jsou fakta. To je právě stojící zařízení v našem ekotechnoparku. Ano, i toto stojí v našem ekotechnoparku. To je první zkouška, která byla provedena v roce 2001 jako první strunový test nedaleko Moskvy. A z toho vypadly 4 patenty. Mezi těmi desítkami, možná stovkami patentů, které tam jsou. A kdybych se snažil a udělal, tak je určitě najdu. Tady vidíte vlastně ze 17.8. naši českou partu. Já jsem propagoval českou vlajku po dobu 5 dnů, kde jsme vlastně v Minsku mohli strávit 5 dnů úžasných v tomto městě a zároveň i 1 den na ekofestivalu v Marině Gorce v našem ekotechnoparku. A musím říct, že veškeré historické báchorky a domněnky a dogmata, které si z historických událostí pamatujeme a z našich televizních dokumentů se dozvídáme, že Bělorusko je taková nebo maková zem, tak já jsem se přesvědčil o úplně jiném úhlu pohledu. A věřte mi, že je velmi, ale velmi příjemný a překvapující. Proč tady mám tento obrázek? Protože tady je 76 pasažérů a tady je cestovní rychlost 660 km za hodinu. Když to posunu na další obrázek, tak přesně vám tady ukazuji, že naše doprava se bude pohybovat 500 km za hodinu. Má to 6 osob. Ano, pan Junický prohlásil, že chce stvárnit a že chce osobní dopravu. Ne vlakovou dopravu, ale osobní dopravu. A jak jsem vám četl na začátku ten úryvek z toho white paperu, tak tady vidíte tu aerodynamiku. To je právě ten jeden z dalších patentů a dalších znaků vlastně naší dopravy, že má ten nejlepší koeficient odporu vzduchu právě při dosahování této dopravní rychlosti. No a i toto jsou záběry z ekotechnoparku. Já při té mé první investici v květnu 2016, tak já jsem si tou investicí pořídil 3 ovocné stromy. Moje investice byla přes 100 000 korun. Ano, protože prostě se ty události sešly tak úžasným způsobem, že já jsem i tuto investici opravdu měl v hotovosti a kolega mě prostě potkal ve správný čas na správném místě. A my jsme si ještě řekli, že
toto, že to ojeté auto ještě nemá přijít a zakoupili jsme si investice společnosti Skyway Capital. Takže toto všechno můžete vidět a i ochutnat v našem ekotechnoparku. Veškerá zelenina, veškeré ovoce, veškeré stromy, keře, vzrostlé stromy. V tomto našem ekoparku uvidíte. Máme i opět další vydání nové brožury, která je vydávaná. Snad už je to i dáno, že každý rok vždycky při setkání investorů na tomto ekofestivalu je vydána nová brožura. Věříme a snad máme i tu informaci o tom, že bude přeložena asi nejdříve do slovenského jazyka. No a proč jsme zvolili to lidové investování, tu veřejnou sbírku, ten crowdfunding? No, protože my jsme potřebovali, pan Junický potřeboval vybrat velké množství investic. Ale jak víte na začátku a viděli jste, Ekotechnopark se měl financovat 300 miliony dolarů. No řekněte v bance na podnikatelský záměr, že chcete 300 milionů dolarů. Doveďte si do reality jenom ty fakta, co by banka požadovala od generálního hlavního konstruktéra za záruky. No nebyly. Zájem lidí je obrovský, protože vlastně oni mají obrovsky nízké investiční limity. Ta investice je opravdu pro každého člověka, pro každou bytost na planetě. Já říkám opravdu pro každého. No a popularizace v ostatních státech. Ano, jsme v České republice. Popularizace takzvaného crowdfundingu nebo sdílené ekonomiky není moc známá. Ale všude jinde ve světě ano. No a tady, jak vidíte, tak jak jsem říkal, říkám jenom ty fakta. Po celých 5 dnů jsme měli českou vlajku nad hlavami českých lidí. A i jak v ekotechnoparku, tak i v centru Minska a tam, kde jsme se pohybovali. Jak jsem řekl, na hlavních webových stránkách uvidíte ty správné události a ty skutečné fakta, kterou tuto společnost provázejí. Tady vidíte rok 2015. Tady ta nička může být eventuálně strunová doprava a na ní jsou určité, řeknu, stanice, kolečka. No, to jsem úplně na spodku, řeknu, této webové stránky. Teď vyjedu úplně nahoru na tu webovou stránku a vidím zde 17. září 2019. Výroba, kde vlastně byla zprovozněna další budova právě na výrobu dalších traťových systémů. No a mezi těmito událostmi je 172 událostí, které jsou nedílnou součástí vývoje a budování naší společnosti prostřednictvím nás, malých investorů. Toto je už stvárněný ekotechnopark. V městečku Marina Gorka, ano, je to Bělorusko, 60 km od Minsku. Tady vidíte veškeré typy a druhy dopravních
modulů, které jsou už certifikovány. A tak, jak já jsem vám na začátku řekl, 5 let trvá jeden druh vozu. Samozřejmě je v různých výbavách. Má kůži, má látku, má navigaci, bez navigace, nemá rádio, má rádio. Ale to je furt, řeknu, jeden druh vozidla a je to 5 let vývoje. A já vám tady teď v tuto chvíli potvrzuji, že my máme za 4 roky certifikováno 11 druhů dopravy a 6 traťových systémů, ovšem od kopnutí do země, udělání základů a vystavení všech těchto zařízení, budov a konstrukcí, které tady vidíte tady na spodku tohoto obrázku. A to už se přesunujeme do Spojených arabských emirátů, kde se buduje druhý inovativní Skyway Center v té druhé klimatické oblasti, než je Bělorusko. A tady je také opět vizualizace. Ale už zde stojí 2 budovy, takzvané kotevní podpěry, které se zanedlouho zprovozní tak, že bude spuštěna první trať o délce 400 metrů. A tady, jak jsem se už i zmínil, tak tady je ten jeden z dalších, řeknu, průmyslových vzorků, funkčních ale vzorků, klimatický unikár, který už zřejmě v dnešní době stojí buď někde opodál, anebo už stojí v tomto dřevěném domě, právě v tomto inovativním centru. No a jak jsem vám řekl, je to první 400-metrová trať, která bude právě ukázaná přes Dubaj celému světu. A věřte mi, že to bude velký šupec v tom, co ještě právě, řeknu, váhající a čekající lidé, firmy, fondy, banky, trhy, které, řeknu, na tuto chvíli velmi, ale velmi dlouho čekají. Tady už v tom dřevěném domě se už natahují nějaké elektrické vedení. No i a tady jsem si ještě odskočil tedy zpátky do Minsku, do hlavního města Běloruska, kde jsou a staví se a stále dál a dál, tak aby jsme samozřejmě uspokojili ty první sériové dodávky. Tak to je o tom, že naše společnost stále, ale stále jde dopředu. No a tak, jak jsem řekl, Skyway v médiích, Šarža, Emiráty. Toto je z nejnovějšího videa, kde emirátský televizní kanál uvedl právě to inovativní centrum v Šarže. Takže to je asi 2-minutový nebo 3-minutový shot, kde běží spousta inovativních událostí, které právě jsou součástí výstavby toho inovativního parku v oblasti Šarža. A mezi těmi inovativními technologiemi a bude to jenom zaměřený na tu ekologii, tak je i to krátké zmínění o tom, že tady u nás v Šarže, tady u nás v Emirátech bude stát tato technologie a my ji budeme vlastnit jako první. Takže toto je nejnovější video,
nejnovější sestřih o tom, že už nás začínají akceptovat, už nás začínají i média propagovat. No a tady je jeden z dalších vlastně kroků toho, že mezi Spojenými Emiráty a Běloruskem hlavní dceřinou společností byla podepsaná smlouva na výstavbu 15 kilometrů a 21 stanic. Možná věřím, že ještě stále to je pro někoho málo. Jak jsem se zmínil v předešlém slajdu, rozšíření budov a zabezpečení prvních sériových technologií, a které byly vystavovány teď v dnešní době, a zároveň to, co vlastně ani těch 15 etapách nebylo, ale vůbec nebylo plánováno, tak to je to, že ta naše společnost se ubírá velmi, ale velmi rychlými kroky právě k tomu spatření světlo světa, abychom byli co nejdříve na veřejném trhu a samozřejmě mohli co nejdříve nabízet ty adresné projekty, protože, jak říkám, doprava je jedinečná. Kolejnicová doprava není nic převratného. To už samozřejmě je, to existuje, ale jenom pan Němický tomu dal určitý jiný glanc, jinou konstrukci. A to je právě ta inovativní revoluční technologie. On ji stvárňuje jiným způsobem. Takže a co a když se uvede co nejdříve do toho našeho, do té naší země, tak samozřejmě je to o snižování CO2 anebo uhlíku v atmosféře. No a jaké historické budovy měly tyto gigantické společnosti? V jakých budovách začínali oni? Ale v této době já jsem bohužel ještě nebyl na světě. Možná už jo, Google ano, Disney ano, Harley to ještě ne, Apple už ano. Ale nikdo mi o této možnosti nedal vědět. Neležela přede mnou, ne, nikdo nezaklepal na moje dveře a řekl, hele, je zde šance, příležitost. Za 10 let budeš milionář. Bohužel tato příležitost mě minula. A teď tady máme jednu z příležitostí, která může zasáhnout vás, kohokoliv na zemi. A věřte mi, že jsme ve 200 zemích světa. Je nás, řeknu, kolem 500 000 aktivních lidí, kteří tuto dopravu propagují po celém světě. A běžných investorů, kteří si jenom zainvestovali, tak je celkem tak asi kolem milionu, přes milion. No a tak, jak je vytvářená struktura v jakékoliv automobilovém průmyslu, tak i my musíme samozřejmě nějakým způsobem začít stvárňovat ten management. To, aby ta společnost mohla celosvětově fungovat a byla tím otevřeným oknem pro všechny společnosti na celém světě. To znamená, jakákoliv společnost musí mít oddělení řeknu, starání se o ekotechnopark, musí mít právní oddělení, musí mít designové oddělení, automatizovaná správa, nějaké oddělení, to znamená IT oddělení. A tohle to všechno my teď v tuto chvíli budujeme také. Není nic hned, ale je to o tom, že máme na to vyčleněný ten správný čas. A pan Junický ví, co dělá. Ví, v jaký čas a v jaký správný
kdy se svojí technologií a s různými informacemi, které teď i v tuto chvíli jdou na povrch, kdy s nima on má vyjít na veřejnost. A jak jsem řekl, pan Junický je velmi veřejná osoba. Kamkoliv si dáte Skyway, Skyway Junický, Skyway Ekotechnopark, Ekofest, tak všude uvidíte hlavního generálního konstruktéra v nějaké jeho roli. Ať už to je v té jeho obrovské roli a v tom, jak on s tou největší vírou vlastně ukazuje a přednáší a kreslí těm všem dalším, řeknu, snílkům, že tato moje doprava již funguje a funguje na této bázi a má tyto a tyto přednosti, tak kde, v jaké společnosti vidíte, řeknu, hlavního aktéra, nebo jak se říká CEO v dnešní době, že se vám tato osoba prezentuje, veřejně se vám ukazuje a dává vám i ty fakta o tom, že ano, já jsem tady, já vám tady zde teď prezentuji moji dopravu a takhle to vypadá, takhle to jezdí. To je ta skutečnost. No a co samozřejmě i já podle informací, které teď v tuto chvíli běhají přes sociální média, Facebook, Instagram, YouTube kanál, tak já i věřím, že i tato skutečnost nastane velmi, ale velmi brzo. A nemusíte tady to číst, já vám tady jenom přejedu to, co je tím základem, aby se mohlo vstoupit na veřejný trh, takzvané IPO. To znamená informace. Informace jsou tou naprosto zásadní věcí pro investora. A říká vám, já tady teď tuto chvíli prezentuji, já vám teď tady v tuto chvíli ty informace, ty fakta o tom, že tato společnost je revoluční, je gigantická, máte zde možnost nákupu podílů, spoluvlastnictví, spolupodílet se na této společnosti. Máte ty informace? Věřím, že ano. Za druhé, transparentní struktura společnosti. Tuto strukturu já jsem ukázal dvěma právníkům. Po 10 vteřinách řekli v pořádku, co pro tu společnost můžeme udělat, jak ní můžeme být nápomocní. Jednoduché, máme veškeré nástroje, můžeme tady cokoliv ukázat, máme tady ty brožury, máme tady ty podpůrné věci, to, aby jsme těm klientům, novým klientům ukázali tu skutečnost. A za třetí, jasné definované plány, cíle a strategie. Máme 15 etap, teď v tuto dobu, kterých se musíme držet. Je to ten cíl dovršení 15 etap? Já věřím, že ano. Účetnictví dle mezinárodních standardů. Na hlavních webových stránkách najdete předání každý rok, už od roku 2016, tak uvidíte, kde je PDF-ko, které si můžete stáhnout a které je předáváno podle účetních standardů, ta hlavní hospodářská uzávěrka každý rok, kterou společnost musí uzavírat. Ambiciózní a profesionální management. Rosteme. My, když jsme se připojili, bylo 200 zaměstnanců. V dnešní době je více než 1000 specializovaných
pracovníků, ať už to jsou ty právníci, právní oddělení, designéři, nákupčíci, logistici, ajťáci, kdybych mohl jmenovat kohokoliv. A za šesté, to je to nejchoulostivější, to, co bude vznikat při tom vstupu na veřejný trh. To znamená, kdy my budeme otevírat, možná to nazvu jinak, ale podle mých zkušeností se tomu říká primární úpis, kde se bude vstupovat vlastně na veřejný trh. No, ale tady se samozřejmě potkává nabídka s poptávkou. Emitent, jako my, jako hlavní mateřská společnost Global Transport Investment, bude emitovat své podíly na veřejný trh. Samozřejmě my budeme chtít tu nejvyšší cenu. Ale na druhé straně bude ta poptávka. To znamená, ty budou chtít tu nejnižší cenu. No, ale nechme to na pane Junickým. Jak říká on, ve správný čas a na správném místě já udělám vše pro to, aby to bylo v té dané kvalitě. To znamená, i ten vstup na ten trh bude určitě kvalitní. No a dokázali byste si představit to teď, v tuto chvíli, mít, vlastnit, získat milion korun a při vstupu na veřejný trh třeba v jednom dnu mít a získat 23 milionů korun? Jak to bylo u těch gigantických společností Amazon, Google, Disney, Harley a další společnosti? Já věřím, že ta křivka byla velmi, ale velmi rychlá. No a jednou z dalších událostí je červenec 2019, kdy na celý den navštívil Ekotechnopark velmi známá osobnost, hollywoodská hvězda Steven Seagal. A jak víme, že i ona vyzývá tu společnost k tomu, aby jsme se vraceli k tomu zdravému životnímu stylu a zlepšovali i to ovzduší a snižovali CO2. A v jednom takovém spotu on říká v angličtině: vy v ekotechnoparku zde stvárňujete to, co já chci se svojí rodinou žít. A o čem to je? Je to o té víře? Je to o té touze? Je to o tom, že tady máme někoho, kdo Anatolie Junického, který nám teď v tuto chvíli dává možnost a šanci něco na té zemi změnit, a my prostřednictvím nás máme šanci získat obrovské, ale obrovské mění za opravdu super profitové, jak říkajíc, možnosti, že teď je to o těch minimálních nákladech pro nás, obyčejné lidi. Ale kdo je obyčejný člověk? Ani já, ani vy na té druhé straně, když mě budete sledovat teď, anebo až ze záznamu. Každý máme svoji hodnotu, každý máme svůj potenciál. A já jsem jenom po 25 letech zjistil ve Škodovce, že potřebuji nějakou změnu. A ona přišla. A já ji jenom využil. A co Steven Seagal? Myslíte, že je to také vizionář? Ano, je to také vizionář. Věděl, že šel do buddhistického kláštera, byl tam několik let a pak se vrátil na veřejnost a hlásí a hlásá to, co teď v tuto chvíli zasahuje celou naší zemi, to životní prostředí.
Další mediální věci. Německý časopis v Berlíně s názvem Vivanti uvádí naši technologii. Tady mám YouTube kanál. Jak říkám, co si dáte do vyhledávače, Ecofest, Skyway, všude, ale všude vám vyjedou už informace o naší společnosti. I tady vidíte, že Skyway, vlastně další YouTube z titulky, takže tady vpravo dole je další technický webinář našeho generálního ředitele za Evropu, inženýra Františka Solára, který také prostě šel do té oblasti iluze, myšlenky. Je to pán s vysokoškolským titulem, ale šel do toho. Já mám střední školu s maturitou a jsou tam i opravdu řeknu lidé, všechny druzí lidé se svými příběhy, kteří zjistili tu možnost a šanci se připojit a propojit s tou naší společností. A věřte mi, že i ty podnikatelé zjistí, že za kterými já jsem byl, že to byla pro ně před rokem a půl, dvěma, třemi možnost, příležitost. A že je minula. Dobře, ale teď jsem tady, já před vámi na webináři a teď v tuto chvíli tady ukazuji tu možnost, šanci se připojit. Tady vidíte další mediální propagaci, letecká společnost Belavia a v jejich časopisech, kde nás stvárnila právě před začátkem ekofestivalu, dva měsíce, aby si to každý pasažér v tom letadle mohl v klidu přečíst, že 17.8. bude v Marině Gorce ekofestival s návštěvou veřejnosti. No a co ta jednoznačné zjištění, co ta naše doprava řeší, ale teď je to o nás, teď je to o té volbě, teď je to o tom rozhodnutí. Co pro tu společnost mohu udělat? Ano, tyto společnosti, a tady, jak vidíte, v Google, ano, 16 let, je mi 50, takže ano, mohl jsem se připojit do této společnosti, kde bych vložil $10 a mám zde $100 000 za 16 let. A teď si vemte, kdybyste těchto $10 založili miminu, nebo dvouletému, tříletému, šestiletému děcku. My máme také dětský program, máme studentský program. Takže pojďme se podívat do této možnosti, do této šance. Dejte těm dětem, miminům, studentům možnost, šanci, aby i oni měli možnost cokoliv si otevřít ve svém životě a vy jim to můžete teď nějakou částkou, malou částkou ulehčit. Kolik je $100 000? No, přes 25 milionů, 30 milionů korun. Ale já tyhle ty gigantické firmy bohužel nemám. Teď bohu dík, jsem zde. Je zde Skyway Capital a možnost a příležitost. Tady vidíte, je to v ruštině, já to samozřejmě vám ukážu, tady je pátá etapa. V páté etapě byl kurz sleva, diskont, pohybující se něco mezi 1:200 násobků až 640 násobků od toho, než to, co bude v té reálné nominální hodnotě právě na tom otevřeném veřejném trhu. Ale v dnešní době už to není o těchto centech, to znamená jeden podíl, jeden,
jeden podíl stojí tuto cenu 0,00024 dolarů, ale v dnešní době už to je 0,04 dolarů. A jak vidíte, 13. etapa. Ještě jsme ve 13. etapě, ještě můžete mít 0,027. Jakmile přeskočíme za pár týdnů na 14. etapu, je 0,04 dolarů. Ale za celou tu dobu, za celou tuhle tu dobu, tak my, co jsme zjistili a zvážili jsme tu šanci a příležitost a připojili jsme se do této společnosti, tak my už zde máme v těch procentech, tak máme 1600% zhodnocení. Ano, dávám vám za pravdu, že je to papírové zhodnocení. Ano, papírové zhodnocení prostřednictvím toho, že tady já mám v ruce certifikát nebo cenný papír, kde na tomto certifikátu zní černé na bílém, že já jsem vlastníkem nominální hodnoty 1 dolaru. Ale já už jsem za tu celou tu dobu, tak já už jsem své podíly zhodnotil o 1666%. Stojí to za to? Stojí to za to se připojit do této společnosti i v tento okamžik? A teď vám řeknu i tu teď v tuto chvíli nejhlavější, nejčerstvější událost, která už koluje na sociálních sítích, na médiích. Tady vidíte Skyway na Skypeu. A tady je i rozhovor Michala Kiričenka, který je s zaměstnancem vlastně pro hlavní inženýrskou společnost Global Transport Investment. A asi zřejmě to není nijak moc vidět, nevím jak z vaší strany, ale popíšu. Tato stvárněná osoba je velmi výraznou osobností, která podporuje již delší dobu Skyway společnost. Tato osoba i velmi ovlivňuje začlenění Skyway společnosti do Organizace spojených národů. A tato stvárněná osoba je i teď v tuto dobu největším nebo možná jednou z největších investorských osob, která ovlivní chod 14. a 15. etapy. Tak stojí za to se už v dnešní době rozhodnout o tom tuto společnost podpořit malou nebo velkou investicí. A teď vám tady ukážu tu realitu, ty fakta. V páté etapě s tím 600násobným diskontem, to znamená slevou, si za 2000 dolarů plus minus 50 000 korun si příchozí investor mohl dovolit a vlastnit 1 200 000 podílů. Když skočím do 13. etapy, tak je zde 23 000 dolarů, které musí vynaložit na stejnou částku nebo stejné vlastnictví podílů této společnosti, aby měl tuto sumu. A to už není o 50 tisících, ale je to o 500 000 korun. A jak vidíte tady dole, tak částka se samozřejmě bude zvyšovat a zvyšovat. To jsou fakta. To je realita.
Ještě jednou shrnu. V roce 2014 až 16 je výstavba reálného ekotechnoparku z vizualizace do reality. 2015 až 16 je výstavba celého ekotechnoparku. 2017 až 18 my už řešíme adresné projekty. Ale to v 15 etapách nebylo, ale nebylo vůbec zohledněno. To znamená, že my jsme o 10 let dopředu, my jsme prostě o několik mil vepředu s tím, co bylo zahrnuto do 15 etap. No a 2019? No tak řešíme tu výstavbu ve Spojených arabských emirátech. To znamená další adresní projekt. Ekotechnopark je také adresní projekt. Ale je to ten demonstrační projekt. Prodejní park. Zkušební poligon. To, aby to samozřejmě pro ty podnikatelé, firmy a banky a fondy, to musí být jednoznačný. Proto byl ten první krok, výstavba toho ekotechnoparku za naše malé investice, za malé hromádky, tak, aby se z nich stala velká hromada. A tak to je. No a jak jsem vám řekl, pan Junický je všude vidět. Tady demonstruje svoji dopravu, vlastně další bezpečnostní systém, kde pokud se objeví na trati cokoliv, ať už to je pes, kolo, kočka, spadlý strom nebo větev, tak náš stroj se zastaví, plně se zastaví. A ve chvíli, kdy třeba i za sloupem někdo čeká a najednou se objeví a bude běžet třeba s nějakým předmětem, klackem nebo nožem proti našemu stroji, tak ten náš stroj se rozjede zpátky. A ukažte mi v dnešní době nějakou reálnou dopravu, která se zapne na zpětný chod a vlastně utíká před tím nebezpečím, nebo před čímkoliv, nebo řeknu, i kdyby byl vítr a tam nějak se klíval strom, který by zjišťoval, vyhodnocoval to nebezpečí uvnitř vlastně, ten IT systém, který by vyhodnocoval to, že je nějaké nebezpečí. No a tady je spoustu odpovědí na to, co vlastně ta naše doprava stvárňuje. Je to doprava budoucnosti, proto jsem investoval. Je ta doprava bezpečná a šetrná k životnímu prostředí, proto jsem investoval. Potřebovala společnost vystavět ekotechnopark, proto jsem investoval. Je doprava rychlá a levnější, no proto jsem investoval. Je tato doprava reálná v tom, že pomůže těm zácpám, že pomůže těm té přírodě, aby se nevytvářely ty násypy, aby nejezděly po ní ty bagry a vytvářely ty nové vozovky a nové dálnice, nové železnice. Proto jsem investoval. No a to, že je bezpečnější než automobilový průmysl, no proto jsem investoval. A proč jsem také ještě investoval? Protože jsem chtěl podpořit myšlenku Anatolie Eduardoviče Junického. Protože tento člověk po 40 letech on využil pouze jenom jednu cestu a využil tu přímou cestu.
žádná jiná cesta pro něj neexistovala. Pouze krok dopředu. Přes jakékoliv negativní věci, které ho provázely, tak vlastně šel stále a stále dopředu. A já jsem jenom intuitivně při tom mém prvním setkání jsem jenom ucítil to, že jsem mu dal tu důvěru a moji vlastní víru do jeho rukou, do jeho srdce, že on je ten správný člověk, že dovede tu svoji dopravu až do zdárného konce. No a co myslíte? Je tato doprava potenciálem? Když byste na to opravdu koukli selským rozumem, vyplatila by se, vyplácí se, bude se vyplácet tato doprava? Je to otázkou. Na konci bych vám chtěl představit Igora Luceviče. Ti, kteří ho ještě neznáte, tak víte, kdo vám volá z toho moskevského telefonu. Je to tento pán, je to naše podpora pro Českou a Slovenskou republiku. Je to také srdcová osoba, která dala důvěru společnosti, sedí v Moskvě a předává nám ty informace prostřednictvím telefonu, prostřednictvím Skypeu a říká nám ty, řeknu, novinky, co se bude dít a co je i tím nějakou tou informací nebo pomocí v tom našem systému. Tak to je jenom o tom, abyste věděli fyzicky, vizuálně, kdo ta osoba je a kdo vám volá na té druhé straně toho telefonu. No a tady je už jedna z velmi čerstvých událostí, kdy jsme navštívili společně s hlavním kurátorem tady vzadu, Milanem Trčkou, kdy jsme navštívili akci ocenění hlavních nebo nových struktur a statusů ve Skyway Capitalu, tak jsme přijali pozvání do obchodního centra SAPA v Praze, kde jsme přijali, kde je tady, tady teď nevidím, jo, je tady Teo, který je kurátorem pro vietnamskou komunitu ve Vietnamu a je i vlastně v tom statusu skoro nejvyšším, to znamená top expert, a kde my jsme i oceňovali hlavní nebo další osobu, top experta, velmi mladého člověka, který je číšníkem v místní restauraci. A tady i vidíte mě, naše členy a celou takovou tu vietnamskou komunitu, samozřejmě všichni Skyway. Teova žena Růženka, tady je Dáša Chlebíková, moje partnerka, jak v životě, tak i v projektu. No a takže jsme si užili tento večer, kde jsme dali my z České republiky tu podporu té vietnamské komunitě, tak jsme byli i součástí tohoto ocenění. No a v poslední řadě je to, že Skyway Capital pro nás interně připravil takzvaný osobní růst. Takže my od března minulého roku do letošního roku do března jsme absolvovali školení vlastně o, řeknu, jednání s podnikateli, jak vystupovat, jak přednášet,
takové vlastní ne úplné běžné potřeby, to, co by jste třeba nastoupili do nějakého klasického zaměstnání, třeba do Škoda Mladá Boleslav, tak tam tento program zcela určitě by byl jiný. No a proč to srdce? No samozřejmě srdce, protože jsem to já a Dáša Chlebíková, která společně se mnou toto školení jsme prošli. A co na konci říci? Možná nemůžu vrátit zpět začátek, ale mohu znova začít tady a zde a změnit ten konec. Toto tvrzení a tento citát se mi velmi, ale velmi zamlouval právě do mého projektu, protože samozřejmě i ostatní lidé, kteří tady jsou a který toto uslyší, tak samozřejmě budu velmi rád, když se toto video dostane dál a dál a tuto možnost ještě zvolí. To, že tady ta možnost je. Já vám v tuto chvíli děkuji za tu první část toho, co je Skyway, to, co jsou nebeské cesty, to, co je kolejnicová strunová doprava. A teď bych přešel a řeknu, prolétnu to, tu finanční část velmi, ale velmi rychle. Věřím, že samozřejmě doba je pokročilá a i pro ostatní je to delší doba. Není to prostě učebnicová hodina, která probíhá v těch našich školských systémech, ale věřím tomu, že to není školský systém, je to technologie, je tady možnost, je tady příležitost, která před ostatními leží, stojí a vlastně se už i projíždí před těmi novými klienty a můžou ji vidět. Tady vidíte pana Junického mezi hlavními osobnostmi hlavního fungujícího trhu, kde bude v nejbližších dnech zařazen. No a tady je i ta tady je i ten žebříček toho, kde i tyto společnosti se nacházely. A když si dáte do Google, řeknu top desítka nejvýznamnějších a nejgigantičtějších firm na světě, který ovládají trh, tak vám tam vyjede tento dokument, kde se ty společnosti mezi sebou střídají a podle toho vlastně a podle roku, jaký mají oni hospodářský výsledek, tak se vlastně střídají na tom vrcholu. Jak jsem říkal, přes 3 roky je zde Skyway. Je zde přes 400 tisíc aktivních investorů. Přes 200 zemí, odkud jsou investoři. A my teď můžeme získat super profit právě v těch podílech, o kterých jsem se vám zmínil. 0,027 dolarů, za které si můžete pořídit spoluvlastnictví a podílnictví na této technologii. No a co to je pro vás každý rok? No každý rok to jsou dividendy, které budou růst a růst a růst. Jedno rozložení jednoho investičního balíčku. Máme zde 1000 dolarů, za které si můžeme pořídit 33 tisíc podílů. V dnešní době jsou to emitované uzavřené podíly soukromé kapitálové společnosti Global Transport Investment, které jsou zálohou na budoucí akcie. To znamená, že vy za 1000 dolarů v nominální hodnotě získáte 33 tisíc podílů versus akcií, což je 700 tisíc korun.
A teď si vemte, že to budete mít za 5 let. No a doživotní dividendy, které porostou a porostou a porostou. Máme zde samozřejmě další investiční možnosti. A už vlastně i jsou a existují tito investoři, kteří si pořizují za 150 tisíc podílů tento prémiový balíček. A můžete mi věřit, a nemusíte, ale já jsem před pár dněmi viděl SMS-ku jednoho mého kolegy, kde byla částka 1 milion dolarů, kterou by chtěl jeden z nových klientů vlastně investovat do společnosti Skyway Capital. Takže je to jenom otázka času. A tady, jak jsem se vám zmínil, máme jak ty dětské, tak i studentské programy. Ano, založit můžete i miminu. Narodní list. Kdokoliv může založit. Neteř, synovec, babička, prababička, dědeček, maminka, tatínek, samozřejmě všichni můžou založit těmto dětem a studentům. Proč využíváme affiliate program? Třeba se na to podívejte ze záznamu. To, že je tam velká sleva, to, že v podstatě získáváme spolu vlastnictví na té technologii, to, že je tady nějaká šance a možnost ochránit přírodu tou naší alternativní dopravou. A proč ten affiliate program funguje? No, protože je to o tom, že vy pošlete ten zvací link, ten pozývací dopis, pošlete dalšímu a dalšímu a dalšímu klientovi a on má možnost a šanci se do tohoto programu přes tento způsob zaregistrovat, vstoupit, navázat spolupráci a další možnosti, které jsou v této části zohledněny. A tady se i píše, že vlastně tento affiliate program využívají banky. Prostě je využívají. Je to nový trend a tak to je. Ano, moje budoucnost je závislá na mých rozhodnutí a je to i závislý na to o tom, kdo nebo koho to moje rozhodnutí ovlivní. Je tady i o tom, že máme ty informace o tom, že studium na vysoké škole stojí 15 000 korun měsíčně. A teď si vemte, že tomu dítěti nebo studentovi, který mu je teď třeba 2 roky, 10 let nebo 15 let, založíte ten studentský balíček a za 5 let, za 10 let mu to vynese v podstatě to, co on může vynaložit, nebo to, co my rodiče nebo nějaký blízcí musí s podporou vynaložit tak, aby zaplatili své dítě na vysoké škole nebo na střední škole, to už je jedno. Teď něco můžeme udělat. Teď, ano, v tuto chvíli teď něco můžeme udělat. Je to o tom, co vlastně, já už jsem tady o tom mluvil, co ty dětské programy a studentské programy jsou výhodou. Můžete si dopustit ze záznamu, můžete se ještě znovu podívat to, co je zde napsáno. Webinář bude zarchivován zítra, pozítří. Takže si mě můžete poslechnout i nadále. To, abyste tady u toho nemuseli číst dlouhé takové statě, ale jsou to všechno ty výhody. No a kdo, ano, i na těch hlavních stránkách,
právě na těch hlavních stránkách, kde jsou ty správné informace, tak tady jsou ty lidé, kteří investují do Skyway a proč investují do Skyway. Tady je špatný překlad toho Google, kdy tady Rod Hook je i tím bývalým ministrem dopravy v Austrálii, kde i on má největší australskou stavební firmu a vlastně podporuje Skyway, řeknu, v té nejzdálenější krajinné oblasti nebo světa dílu i tu naši dopravu. Tady vidíte, je 18-letá Sabina z Kazachstánu, 65-letý starší občan z Německa. Tady je 60-letý nebo 30-letý programátor z Francie. Jo, takže a další osoby, které na těchto stránkách fyzicky uvidíte a můžete si přečíst, proč oni investovali do společnosti Skyway. No a i to, že my máme právě v tom vzdělávacím programu, tak máme tyto události. Ale i to my jsme museli nastavit. Museli jsme nastavit konference, veřejné přednášky tohoto webináře, to znamená i projít testem, zkouškou, lekcí, to, že jsem oprávněný tohoto webináře vysílat, to, že se budu držet té reality, těch faktů, té skutečnosti, že dám sem tam nějaké příklady do toho, aby se samozřejmě držele, aby jsme se drželi těch správných informací. Takže i to je o tom, aby jsme tuto společnost těmito věcmi propagovali dál a dál. No a tady už je jedna z akcí, kde jsme byli, kde se scházíme, máme, určujeme si nějaké pravidelné setkání a kde si vyříkáváme ty různé věci a události, které nás potkávají, podporujeme se, řekneme si i ty negativní věci, které by, řeknu, neměly být ve Skyway společnosti, nebo by se měly říkat jinak, nebo držet se jinak, tak to je. A o tom je ta spolupráce, o tom je ta týmová práce. To, že nechodit kolem horké kaše a říct si na rovinu, to, aby jsme opravdu byli cílevědomí, měli jsme tu svoji víru, že pro společnost děláme maximálně vše a že to děláme správně. Toto je jedna z přednášek v Přerově, kde vidíte přednášející moji Dášu Chlebíkovou a přes 10 klientů, kteří se přišli podívat na naši přednášku. Cestou z nějaké přednášky se zastavil tady i v pozadí, sedí Milan Trčka jako kurátor pro Českou republiku. Tady je jedna z dalších přednášek v Kosmonosích u Mladé Boleslavy, kde přednášíme v jedné úžasné hasičské klubovně mezi stovkami pohárů, no a teď samozřejmě je to hasičská zbrojnice, takže i to, kde my máme vlastně jednoho z investorů, který tuto klubovnu obsluhuje a kde má od ní klíček, takže tady zde máme tam zázemí, úžasné zázemí, takže se zde můžeme i realizovat, propagovat naši společnost a další věci. No a jedna z dalších věcí, to je to, co v podstatě my jsme jenom využili pro Skyway Capital, ten obchodní síťový model. Ale už i pan Kiyosaki popisuje tento obchodní síťový model jako nejrychlejší a rostoucí věcí a hýbajícím procesem v ekonomii jako za
největší a nejúžasnější systém to, že se může podpořit jakákoliv společnost nebo startupová společnost nebo jakákoliv technologie nebo myšlenka vlastně tímto síťovým marketingem. No a samozřejmě i on si, vímte si, že to je vizionář, prostě něco, a bylo mu 47 let, kdy on odchází do důchodu s několikanásobným převýšením svých nákladů nebo závazků, kdy on mohl si splnit už ty své sny a mohl realizovat a podpořit i další a další lidi třeba při tom osobním růstu a dalších věcí. No a kam my se vlastně tím mým naším Skyway projektem chceme dostat, nebo někteří už tam jsme, ano, jsme investory a tady pracují peníze za nás. Tady se využívá plná finanční svoboda. Tady je příjem postavený na práci týmu. Tady je to postavený na příjmu z té technologie. Tady už je v tuto chvíli, tady je ten neomezený potenciál. Tak je to o tom rozhodnutí, je to o tom něco pro tu naši společnost udělat. Tady je to z té mé kanceláře, v tom červeném kroužku je, že já jakmile po uzavření mé investiční příležitosti, kdy já jsem ji doplatil a předal jsem ty všechny mé finance do společnosti, protože já jsem využil ten splátkový kalendář na maximálně 10 měsíců, tak tento balíček se mi uzavře a do 30 dnů se mi zaregistruje jako můj majetek do registru akcionářů společnosti, která se stará právě o tyto podíly versus akcie. Tady vidíte, že 4.9. jsem tento balíček uzavřel v množství 37,5 tisíc podílů za $1,000. Byl to balíček za $1,000. Vážení klienti a posluchači na druhé straně tohoto monitoru, tímto já ukončuju můj další webinář 16.10. Bylo to opět o mých informacích. Já věřím, že jsou to informace správné, faktické, jsou to ty skutečné události, které nás provázejí. A tímto bych se s vámi rozloučil, popřál vám krásný a příjemný zbytek večera. A pokud vás mohu poprosit a požádat, třeba i soukromně, dejte mi tu zpětnou informaci do soukromé zprávy, nebo i zde můžete tedy napsat svoje krátké sdělení, svoje o tom, že to bylo pro vás přínosem. Ano, jestli to bylo přínosem, tak já jsem spokojený, mám radost a je to ta práce na mé osobě, je to práce s informacemi, je to práce v naší komunitě Skyway Capital, to, že jdeme tou správnou cestou a za správnou myšlenkou našeho generálního konstruktéra Anatolie Eduardoviče Junického. Takže já se tímto s vámi loučím, vypínám zde a teď nahrávání a mějte se, na shledanou.